Združ lidi, tu Tomasino a já vás vítám po dlouhé době zase u normálního vlogu s normální kvalitou. A vlastně proč tenhle vlog točím? Tak ho točím z jednoho prostého důvodu. Abych vám poznávil, že mám konečně zpátky svůj telefon. Ano, přišel mi z reklamačky, funguje všechno jak má, je to opravené. Netrvalo jim to ani dlouho, trvalo to nějakých asi jenom 14 dní, nějakých 20 dní možná to trvalo. Ale bylo to, ale prostě mám ho zpátky, funguje bez problému, takže konečně aspoň jedna věc se mi nějak podařila, jak má. Takže, co chci říct, videa budou s facecamem, teda ne ty videa, které už mám předtočené, ale ty, co budu točit, to, co budu točit vlastně dneska. A další věc, že mám v plánu nějaké, jakože teďka budu něco mít, co se, jakože něco si pořídím, a něco vlastně budu vyřizovat, takže v podstatě se s váma i o to můžu podělit pomocí toho, že to můžu natočit jako vlog. Takže se na to můžete těšit, já jsem rád, já jsem plný energie, co se děje, jakož mám i ten telefon, zase se mi to povedlo. Teď uvidíme jenom, jak se mi vyvede ta druhá věc, jakož je to taky zrovna dvakrát jednoduché, bo s domů vazy, který má lidma, je fakt úplně úžasná. Jednou se domluvíte takhle, pak tomu člověku o 3-4 dny voláte později, to je to zase úplně překroutí, tak to domluvíte jinak, pak se zase teda domluvíte a zase je to úplně jinak, no prostě je to hrůza, je to děs. No nic, tak uvidíme snad, jak to vyjde, teďka přede mnou víkend, takže po víkendu to budu řešit, tak uvidíme. Tak jo, mějte se krásně, já jsem to jenom tak v rychlosti vám chtěl oznámit, že mám zase zpátky telefon, tak abyste o tom věděli, tak se mějte krásně, užijte si života a brzo se snad zase u nějakého denního vlogu uvidíme. Mějte se a zdrž akci!